Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, tak prosím vás, teď jsem se dočet zase, že byl nějaký večírek toho ex-ministra spravedlnosti Němce, to byl ten, jak pustil toho katarského prince, no a pak udělal ještě spoustu vynikajících věcí, takže bylo nádherný, když z té funkce odešel. A on dostával narozeniny a tam měl hosty a tam byl třeba současný předseda nejvyššího soudu, nebo vrchního soudu, pan Bureš, ten zase kandidoval kdysi na prezidenta, tomu nevyšlo, tak je aspoň na vrchním soudu. No tak dobře, tak když má narozeniny, je to sice pravda ex-ministr spravedlnosti, který tu spravedlnost dělal zvláštně, aspoň pro mě. No ale oni tam prej byli, bývalý premiér Topolánek, Nečas. No a pak tam byli takový ty různý lidi a pak tam prej byli dokonce i někteří odsouzení. Možná těmahle soudcema. Já jsem si hned říkal, že vlastně takový večírek bych chtěl vidět. Pamatuješ, Jardu, jak jsem ti dal podmínku tenkrát? A on říká, jsi byl hodný, ale tady Karel je smutný, toho poslal na rok na tvrdo. Takže současný zase ministr žádá toho pana Bureše, aby mu k tomu podal vysvětlení. No a druhá zpráva, kterou jsem si našel nedopatřením dneska samý o soudcích, že chytli soudce, jak krade v tramvaji peníze. Tak on, ten člověk, co byl okrádaný, ho chyt za ruku s tou peněženkou. Čili potom, co jsme si vyslechli tu diskuzi, že by se soudcům měli zvednout ty platy, přišla taková série článků, kdy jsem si řekl, že si myslím, že mají dost velký platy na to, aby to byly jaksi elitní osobnosti, ale jak je vidět, tak se to nedaří. A myslím si, že je to jasný, že problém není v zákonech, že problém není v tom, jak je stát ustanovený, ale v mozcích. My tady máme trošku jinou představu a je vidět, že bohužel jí mají i soudci a že řada soudců by soudcema být neměla. Takže máme se ještě na co těšit.